Dneska to bude nadupaný. Takže ahoj dámy a pánové. Teďko vám ještě řeknu, že jsem odhalil a dámy a pánové tady. Takže teďko budete koukat na video. Čusík busík. Takže ahoj dámy a pánové. Tadyto dnešní video bude o tom telefonu. Jo? Takže dámy a pánové, dejte like, odběr a zvoneček. A zítra natočím, no asi možná dneska natočím něco jako nějakou tu hru, třeba Brawl Star, ale jsem jako tam novej, takže jo, takže tady ten telefon vypadá takhle. Mám tady nějaké písničky, to nemůžu tady pustit, protože YouTube, víte co? Takže teďkom to stopnu, protože teďkom vám něco ukážu. Tak, už jsme zpátky a už mám tady nějaký ty Fortnite nefunguje, promiňte, že nefunguje, ale Brawl Star a tady ta hra, co asi možná vyjde dneska nebo zítra, a Roblox taky funguje. A ještě tady mám Call of Duty. Jo. A jo, už mám tady telefonní číslo, takže můžete i volat, jestli chcete. Mám tady Hello Neighbor. Možná taky bude nějaký to videjko za Hello Neighborem. Tak, teďkom jdeme semla na YouTube, víte co? Tak, já vím, promiňte. To jsou shorty, víte co? Takže, když máme už nový ten kanál, tak vyhledáme si třeba, já nevím, Studios. Tak, to je ten kanál. Můžete vidět na tom. Tak, to je Bolek Studio, jo, nejlepší kanál tady. Takže mu dejte odběr, jo, já mu dám odběr. Dám mu zvoneček, koukejte, jo. Zvoneček mu dám. Tak, ještě další člen, a to jako tady stopnu, protože, víte co, takže čus. Tak, takže tady ten kanál taky odebíru. Tak, takže tady to taky můj kamarád, jo, natáčí Fonko, jo. No, a vy mi jenom dejte odběr, like, a zítra, nebo dneska se ještě uvidíme. Takže, čus, čusík busík.